Hezký den v Ponte Report. S naším hostem je dnes Jaroslav Beneš, člen Československé obce legionářské. Ahoj Jardo, říkám to dobře. Člen Československé obce legionářské. Ahoj Zdenku, říkáš to velice dobře. Ano, historik. Amatérský nadšenec, řekl bych. Jo. Nechci se pasovat do historika, nemám historické vzdělání. My si dneska představíme novou knížku, kterou jste vydali o finanční stráži během první republiky, během druhé světové války a tak dále. Ale nejdřív si musíme vlastně říct, co je to ta Československá obec legionářská? Československá obec legionářská je nepolitický spolek, který združuje zájemce, nebo združuje ty, kteří chtějí rozvíjet a chtějí do budoucna přenášet ideje našich legionářů, ideje svobody, ideje demokracie, ty ideje, na kterých vyrostla první republika. Ale združuje samozřejmě nejen legionáře, nebo legionáře dneska z první války už nežijí žádný legionář. Poslední byl pan Bocásek, který před pár lety zemřel a měl jsem tu čest znát osobně. Združuje účastníky nebo naše vojáky z druhé světové války, združuje válečné veterány z novodobých misí, združuje účastníky třeba třetího odboje, ale i jaksi příznivce a sympatizanty těch myšlenek, to jsem třeba já, nejsem žádný veterán. No a rozvíjíme ty myšlenky, na kterých ta naše republika vznikla a vlastně díky legionářům ta republika vznikla. Bez legionářů z první války by dneska nebyla ani Česká republika, ani Slovenská republika, pravděpodobně by nebyly Čechy jako samosprávná jednotka, možná bychom tady úplně česky ani nemluvili. Jo, ale takže ty myšlenky, na kterých ta republika vznikla, ty ideály demokracie, humanismu a svobody, tak ty se snažíme rozvíjet, propagovat a přenášet tak, aby další generace prostě to věděli, znali pomocí přednášek, pomocí výstav, různých publikací. Ano. A nebo i třeba Legiovlaku, jestli to znáš, byl v Mostě, už to je pár let, co byl v Mostě, to je úžasný projekt, který slovně pomáhá. Tak to jsou všechno činnosti, které obec legionářská dělá, aby jaksi ty myšlenky, ty ideje předávala dál, seznamovala s tím mladou generaci, mladší generaci, seznamovala s tím obecenstvo a ty myšlenky žili dál. A proto jsme tady taky, aby jsme si o tom popovídali. Na světě je nová knížka Finanční stráž ve fotografii. Vy jste těch knížek ale vydali víc. Třeba tady je už celkem, ty říkáš, že je starší, ale je z roku 2018, Uloupená hranice. To je knížka tady, která se týká Mostecka a Kadaňska svým způsobem, prostě Krušnohoří. O čem to je? Je to knížka o praporech Stráže obrany státu Kadaň a Most. Ano. Popisuje historii, popisuje vlastně ty události roku 1938 tady v Krušnohoří. To, co se tady dělo. Jasně. Obecně tu historii. A právě vzal jsem to sebou, protože se týká tady Mostecka, Kadaňska. Přičemž i v této nové knížce jsou zprávy nebo jsou informace, jsou fotografie tady z okolí. A tohle je přímo knížka zaměřená na Mostecko, Kadaňsko, kterou jsme napsali před těma pěti let, nebo kdy lety s Jindřichem Markem, což je taky významný autor v oblasti finanční stráže a stráže obrany státu, a je to člověk, který ho svým způsobem považuji za svého učitele v této oblasti. Ano. Ty další knížky už si napsal s Jiřím Suchánkem. Ty dvě. Před finanční stráží to byla knížka o mobilizaci. Byla to mobilizace ve fotografii, ano. A byla to knížka dělaná úplně stejně jako tahle státelesta vlastně na tomhle autově navazuje. Jsou to knížky, její základ je položen na fotografiích a zajímavých příbězích. Takže ta knížka o mobilizaci byly fotografie naší armády a stráže obrany státu z toho roku 1938, nejen z mobilizace, to byla na podzim, to byla v září, ale i z těch květnových mimořádných opatření. Zajímavé fotografie, zajímavé texty a ty knížky obě dvě jsou dělány tak, aby zaujaly nejširší veřejnost. Ano. Že není to jenom pro odborníky, ale i odborníci si v tom najdou zajímavé věci, ale i nejširší veřejnost, aby to i lidi, kteří o tom vůbec nic nevěděli, aby pochopili, co to bylo, aby pochopili, co se dělo. Takže na začátku knížky je krátký stručný text, který uvede do souvislostí. Ano. A pak ta knížka dělá jako fotoalbum, zajímavé fotografie, vybrané fotografie a k tomu zajímavé příběhy, tak aby ten člověk se do toho děje dostal a dostal jsem mu pod kůži a pochopil, o čem to je a i si z toho něco odnesl a zapamatoval. Je to hodně poutavě napsaný, je tam spoustu fotografií, jsou tam ty příběhy. Našli jste třeba v té první knížce, v té mobilizaci něco, nějaký příběh, který byl neznámý, o kterém... No, neznámé příběhy. Jsou tam příběhy, které nebyly nikdy publikované, protože
Já třeba hodně, i když teď už prostě míň, není čas, ale hodně jsem objížděl pamětníky, znám se osobně, nebo znal jsem se osobně s hodněma financema ve výslužbě důchodu, takže znám, mám doma v archivu hodně jejich vzpomínek, hodně příběhů, které zažili. Takže to jsme tam použili, jak ty stráže obrany státu, tak ty finanční stráži. Takže jsou tam vzpomínky, které nebyly nikdy publikované, že bychom našli něco neznámého, něco překvapivého, něco, jak dneska modní, že bouráme staré myšlenky, objevujeme nový, tak to úplně ne, ale jsou tam věci, které nebyly nikdy publikované, jsou tam vzpomínky těch lidí, které nebyly publikované, a to je třeba to, co vytváří další nebo rozšiřuje náš obraz, známý obraz, nebo vytváří nové obrazy a nové pohledy na ty události. Ale že bychom to úplně zlomili, napsali to úplně, než to bylo, to ne. To ne. Finanční stráž, prosím tě, to je něco jako celníci dneska? Finanční stráž je něco jako celníci, ale je to něco úplně jiného. Jo, tak co teda měla na starosti finanční stráž? Finanční stráž a celníci nikdy byly vždy dva sbory, které byly vedle sebe, ano. A nikdy nebyly společně, byly to dva samostatné sbory. Přičemž celníci, to je jasný, to jsou úředníci, ano, na celních úřadech. Když to ta finanční stráž, když se podíváme na její hraniční službu, protože ta finanční stráž měla širší záběr působnosti, nejen tu hraniční službu, ale i ve vnitrozemí, tomu se třeba dostaneme, ale ta hraniční služba je z našeho pohledu asi nejzajímavější, ano, protože ta knížka je taky věnována. Tak ta finanční stráž především, řekl bych dnešními slovy, střežila tu zelenou hranici. To jsou ty, co chodili po ty čáře. Aha. Jo? Když to ty celníci, to byli ti na těch celních úřadech, ty úředníci, co seděli na těch úřadech, na těch celnicích. Když to ta finanční stráž chodila po ty zelené hranici, hlídala tu hranici, mohla být i na celních úřadech, potom ale vždy pracovala pod celníkama, celníci byli vejš v té hierarchii, takže finanční stráž vykonávala na celnicích, mohla vykonávat na celnicích pomocné práce pod řízením celníků. Ano. A nebo když si financ udělal zvláštní, nebo finanční strážník, financ jak imperativní, a říká se to, je to krátký, ale jo, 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 to, když si finanční strážník udělal speciální celní kurz, ano, dostal bumážku, že má celní kurz, tak mohl samostatně vést nějaký podružný celní úřad. Vždycky silniční celní úřad, takový ty vesnický celní úřady. Jo. Tak to mohl vést finanční strážník sám, když měl speciální kurz. Jo? Takže trošku se to duplikovalo, ale byly to, nebo trošku se to doplňovalo ty dva sbory, ale byly to vždy dva separé sbory. Oba dva patřili pod ministerstvo financí a byly separé. A ty celníci byli v hierarchii těch státních úředníků výš postavení. Vycházelo to i z podmínek přijetí. Celníci museli mít minimálně měšťanku, to znamená základní školu z Rakouska, kdežto k přijetí finanční stráži stačila škola obecná. To znamená dneska vlastně první stupeň. První stupeň. První stupeň, jo. No a měšťanka to byla vlastně druhý stupeň základka. Jo, jo, jo. Pak za první republiky u těch financů furt byla ta obecná škola, kdežto u celníků pak uset byla na to, aby se přijímali pouze lidi s maturitou. Jo, takže bylo vidět i v tom vzdělání, že byl mezi nimi rozdíl a ta finanční stráž, ty hierarchie těch státních zaměstnanců stála opravdu hodně dole, když to ty celníci byly podstatně víc. Musel ten finančník nebo financ nebo finanční stráž, ten člen musel mít nějaký třeba rodinný poměry, nesměl být ženatej nebo... To je hodně zajímavá otázka, no. To se řešilo hodně především za monarchie. Tehdy ty poměry byly úplně jiné, než jsme zvyklí dnes. A za Rakouska-Uherska, když jste chtěl vstoupit, nebo ještě před Rakouskem-Uherskem, prostě za monarchie, řekněme, Rakousko-Uhersko to 1866, finanční stráž 1843 založená, takže za monarchie, když jste chtěl vstoupit finanční stráži, tak jste musel být mezi 19 a 30 lety, ono se to trošku měnilo, ale v principu takhle ten rozdíl tam byl, nebo ten interval věkový tam byl. Musel jste být bezúhonej, státní občan a tak dále, a musel jste být buď bezdětnej a svobodnej, anebo vdovec, ale bezdětnej. A to mělo důvody úspory eráru. Vysvětlím pak proč. A když jste se chtěl oženit, tak jednak jste musel žádat o souhlas se žením, a jednak byly kvóty. Jo? A v každé zemi bylo nejnižší hodnost finanční stráže byl dozorce, to v každé zemi bylo, že se může ženit maximálně, nebo může být ženatých maximálně 1/10 dozorců, 2/5 dozorců, 3/5 respicientů. A to byla kvota, a když ta kvota jakože byla furt vyčerpaná, tak nikdo z další se nesměl oženit, dokud se neuvolnil nějaký to místo, což vedlo k nemanželským dětem, k milenkám a tak dále, protože jsme lidi, potřebujeme to samozřejmě. A bylo to z toho důvodu, že
státní zaměstnanci, když umřeli ve službě nebo zemřeli ve službě, tak stát musel vdově a dětem platit apanáž, platit důchod. Proto, když se přijímali nesmírnými děti a proto se omezovaly ty svatby, protože stát nechtěl platit. A finanční strážníci ve službě jako často docházeli k úrazu nebo k smrti střed pašáráku a tak dále, nebylo to nic neobvyklého a stát chtěl šetřit. Tak jim zakazoval ty sňatky, aby neměli vdovy, aby neměli nemanželské děti, aby stát ušetřil, aby ušetřil. A na druhou stranu je pravda, že ty lidi v tom tenkrát uměli chodit, protože tehdy se bralo, že třeba nezaopatřená žena se zaopatřila až v té době, když se vdala. Jo. Nebylo to jako dneska, že má do 21 let, nebo já neznám ty vtedy, nebo že dokončí nějakou vysokou školu, ale tehdy bylo, že žena se zaopatří ve chvíli, kdy si nějakému šveme a tím ji zaopatří. Takže jsou známy případy, že třeba 60-letá paní nebo v té době slečna, která se nikdy nevdala, ale její táta byl financ, který byl zastřelený ve službě, tak stát jí do 60 let vyplácel apanáž, protože ještě v 60 letech byla brána jako nezaopatřená, protože se nikdy nevdala. Yeah. A ona se záměrně nevdala, protože stát jí platil. Že? Tak, aby se tomu vyhnuli, tak jim zakazovali ty svatby a to, no, z našeho pohledu to bylo šílený. Že? A tohle to platilo až do roku 1907. V roce 1907 už jsme v relativně moderní době, vyšel nový služební předpis pro tu finanční stráž. Zrušily se ty kvóty a zůstal pouze to, že museli žádat. Takže od roku 1907 musel poslat pouze žádost na nadřízený, že chci vzít slečnu tu a tu. Úřady proskoumávali, jak je slečna poměrů, protože ty financové neměly moc dobrý platy, tak se dbal na to, aby tím sňatkem si spíš ten financ pomohl, jako jaksi materiálně ne, aby upadl ještě do větší bídy. No a tohleto povolení, nebo tu žádost o svatbu, to platilo až do roku 1930, poměrně dlouho, že jo? A od roku 1930 pak bylo, že už nemusel žádat, až na jednu výjimku drobnou, ale to bylo okrajový, a měl pouze oznamovací povinnost. Takže od roku 1930 už to bylo uvolněný, ten příslušník finanční stráže, myslím, 14 dní dopředu musel akorát napsat na úřad, vedu si slečnu a tu, a už nemusel mít žádat. Takže jako tato oblast zrovna nebyla grace a tohle, co když třeba říká na přednáškách, to má docela úspěch, nebo lidi se smějou jako ty, protože to je pro nás něco nepředstavitelného. Jasně, no. No a takovou zajímavost k tomu třeba ještě za války na slovenském štátu, že jo, protože finanční stráž za protektorátu byla zrušená v roce 1940, ale na Slovensku fungovala po celou dobu slovenského štátu válečného, nebo Slovenské republiky oficiálně. A někdy v roce 1940, teď neříkám jedno nebo dva, bych kecal, už to přesně nepamatuju, tam vyšel výnos, že příslušníci slovenské stráže si smějí brát za ženy pouze Slovenky. A vysloveně se tam psalo, že Slovenky jsou krásné ženy, že to je slovenská krev a že máme krásné ženy. A ženy mají pokukovat po cizinkách a mají si brát jen Slovenky. Jo. A tak byla ta válka, ten nacionalismus a tak dále. Takže i tohle se tam třeba promítlo. No. Ale je to zajímavý téma. A i to je v té knížce popsáno, včetně svatebních fotografií. No, myslím, že si čtenáři počtou. No já si myslím, jako, že jestli se nemýlím, tak finanční stráž znají úplně všichni od malých dětí až po velký z filmu Krakonoš a Ližnici. To je úžasný film. Je to finanční stráž? Je tak? To finanční stráž, ono, je to taková karikatura finanční stráže. Tam byly ty zlý, ty finanční stráže. Oni spíš byli hloupí teda. Jako. Ale hele, Krakonoš a Ližnici je úžasný film. To jsou tři filmy mýho dětství, které miluju. Krakonoš a Ližnici, Páni kluci a Adží duchové. To jsem vyrost, to je prostě úžasný. A když jsem se na to díval jako malý kluk, tak jsem si nikdy nemyslel, že se s ním jednou zabývat. Ty finanční strážníci tam jsou vlastně karikatury. Tam jediné, co je dobře, je barva těch jejich stejnokrouta. Tmavě zelená, prakticky černá. Jinak tam není dobře vůbec nic. Ale třeba co se týče těch stejnokrou, to se týče toho jejich chování. Jo? Ale a pak je, co je tam dost možná pravdivý, když jako to vzniklo jako s tím filmem, je to, jak neuměli jezdit na lyžích, jak se učili. Protože lyžování u finanční stráže v období monarchie. Ne, že by neližovali v Krkonoších, v Alpách třeba jsou snímky finančních strážníků na lyžích, ale to strašně málo, nebylo to nějak řízený, víceméně se učili sami, tak jak je v tom filmu, jo? Ty lyže za monarchie u finanční stráže byly předmětem diskuzí anarchických kroužků, jo? Prostě takový jako nic moc, takže to je možný, že takhle to někde bylo, že to tak z toho vyplynulo. A je nějaký třeba rozdíl, co se pašovalo přes ty hranice, já nevím, za monarchie, za první republiky? V principu se pašovalo to, co vynášelo lidské. Takže se to různě měnilo přes, hodně se pašovaly různé potraviny, sůl, tady přes Krušnohoří hodně sůl, když sůl byla spíš specifická pro Šumavu, ale přes Krušnohoří, mechanický hračky z Německa k nám, od nás se třeba hodně pašovali, nebo dobytek na jižním Slovensku, z Maďarska k nám dobytek, do Maďarska se baťový boty, to byl artikl, to je rodinná historika, jak můj praděda
byl železničářem v Komárně a přes Dunaj plaval tam jednou rukou, byl dobrý, jednou rukou přeplaval Dunaj, druhou rukou držel nad sebou boty, přeplaval do Maďarska, tam dal boty, vzal si klobásy a plaval zpátky. Ale takže ty věci se měnily, ten sortiment byl široký, ale bylo pár komodit, které byly stálice už od Rakouska-Uherska až prostě po republiku, a k těm stálicím patřilo celá cukerín, neboli sacharin, neboli umělý sladidla. Ne. To jsou věci, to byly sladidla, které se v Německu vyráběly průmyslově, byly relativně levný, kdežto v monarchii a za republiky byl v Čechách hodně silný cukrovárnický průmysl. Teď už myslím, u nás jenom jeden cukrovár nebo dva, to přesně nevím. A tenkrát byl cukrovár úplně všude, cukrovárnický průmysl byl silný, aby ho monarchie a republika chránila, tak na to byl velký cla. Takže ten cukr byl i relativně drahý a ten sacharin cukrem byl v Německu levný, takže to byla věc, která se pašovala ve velkým, která se pašovala před rokem 1918, po roce 1918, a prakticky to bylo nezastavitelné, protože ten cenový rozdíl mezi Německem u nás byl několikanásobný a to pašování bylo ohromné. Takže to byla třeba komodita, která se pašovala pořád. Ty ostatní se tak v průběhu času většinou měnili. To, co se vyplatilo, tak to se neslo. Jasně. Ty jsi zmínil, cigarety třeba se hodně nosily. Jasně. Ty jsi zmínil, že ty celníci byly výš než finanční stráž. Ano. Ještě jako určitě máme v paměti četníky. Ty byly kde? Četníci byly ještě výš. Ještě výš než četníci, ty byly vlastně po armádě. Ono se to s těma celníkama špatně srovnává, protože to byla trošku jiná sorta, ale v principu, když se máme hierarchii tak, jak ji uznávala první republika nebo monarchie, tak nejvíc v té hierarchii těch ozbrojených sborů nebo těch uniformních sborů stála armáda, ta byla nejvíš. Pod nima se brala, že je policie, pod nima se brala, že jsou četníci, protože četníci byl vojenský organizovaný sbor, takže ty byli hned po armádě. Ano. Pak tam se snažili protlačit policii, aby byla výš než finanční stráž, a ty celníci stáli trošku někde bokem pod těma četníkama. Ale ta finanční stráž, ta byla jako tu popelkou a v té hierarchii opravdu stála dole. Ty armáda a četnictvo se na finanční stráž dívala hodně spatra. Hodně spatra, mnoho případů, mnoho příběhů je k tomu. A dokonce to došlo tak daleko, že někdy od druhé poloviny 19. století, ten rok si přesně nepamatuju teďka z hlavy, armáda zrušila povinnost zdravit příslušníky finanční stráže, takže ministerstvo financí pak reagovalo adekvátně, že řeklo, že už finanční stráž nemá povinnost zdravit armádu, takže už od dob monarchie pak finanční stráž s armádou se nezdravila, bylo to v republice, nebyla povinnost zdravení, takže když se podkladovali v uniformě, tak se zdravili, ale finanční stráž s armádou to povinnosti neměla. Takhle. My jsme zmínili ten film Krkonoše lyžníci, tam i, že tam bylo skoro všechno špatně teda, fakticky. Pak jsme ty finanční stráži, jasně. Myslím ty stejnokroje, myslím to, jak se bavili dále, no. Ale jinak je to milej, úžasný film. A co četnické humoresky, tam je všechno dobře? No já se k tomu nechci úplně vyjadřovat, není to finanční stráž, co, ale říkám třeba na přednáškách hodně, jak četnické humoresky jsou úžasné filmy. Je hodně lidí, kterému vyčítá, že tam jezdí lokomotivy, které v té době nebyly, automobily, které v té době nebyly. To ale beru, že to jsou marginálie, které prostě, když ten film točím, tak není to k dispozici, to beru jako marginálie. Co tam považuji za horší, a to já říkám i na přednáškách, bylo to, jak ty četníci tam spolu mluví, protože nebylo možné, aby si tykali a zájemně na sebe pořvávali. To bylo u četnictva i u finanční stráže. U finanční stráže už od jeho založení, od roku 1843, vycházely výnosy, že úředníci, to jsou ty nadřízení toho sboru, tomu mužstvu, to byly ty dole, jsou povinni vykat. Aha. Což nebylo v té době normální, proto bylo několik výnosů a nebylo normální, že ten úředník tomu mužstvu musí vykat, to bylo u ty finanční stráže, a to pak platilo po celou dobu fungování toho sboru. A co jsem se bavil s bývalýma finančníkem a co mi říkali, tak prostě neexistovalo, aby prostě se potkali dva nebo i si spolu sloužili a řeknu Franto, hledeme na to. To by neexistovalo. Vždycky se říkalo pane dozorce, buď se říkalo hodností, pane dozorce, anebo funkcí, pane správče oddělení. A týkat, co mi říkali ty starý chlapi, co sloužili, tak týkat si mohli mezi sebou, když byli věkově stejný a hodnostně stejný a znali se dlouho, tak pak si říkali Franto. Jo. Ale běžně, nebo když byli v úřední místnosti spolu s představenýma, nebo když jich tam bylo víc, tak říkali, že neexistovalo, aby si na sebe pořvávali, říkali si, tak si říkali pane dozorče, nebo oslovení pane, jo, a vykali si. Finanční stráž ve fotografii, je tam něco ze severních Čech? Jsou tam hodně snímků, je tam Moldava, je tam Cínovec,
Šluknovský výběžek, Lužický hory, jestli budeš... Ano, takže je tady odlit Litvínov, tam je zmíněn hned na první stránce, tam Horní Litvínov, tady zrovna vidíme Moldava, tam byla Moldava, tohle je z Horní Litvínova. Příběh oběd svého povolání, to je příběh zavraždění finančního strážníka z Horního Litvínova, takže určitě to tam je. Takže je to i hodně dramatická knížka. Je to ze života. Ano. Je to ze života. Snažili jsme se, aby to bylo za života a aby to bylo zajímavý. A ta služba finanční stráže nebyla bezpečná, takže i to tam je. Možná tam najdete nějaké své předky, pokud si tu knížku. To je hodně možné. Ale jsou tam i příběhy, kdy ty pašeráci ty finance napále, ty finance prohráli, i to tam je. Aha. To se dělo a i to tam je. Hele, a víš, co mě zajímá, my jsme tady jako v bývalých Sudetech. Tady se třeba mluvilo hodně německy. Mohl být členem finanční stráže Němec nebo samozřejmě. Německy mluvící? Samozřejmě. Za monarchie byly u finanční stráže, bylo hodně Němců samozřejmě, teď neznám číslo pro Čechy, povím, že když končila monarchie v roce 1918, tak na Moravě u moravské finanční stráže bylo 70% Němců, teď neznám to číslo u Čech, ale samozřejmě byli Češi a Němci, přišla republika a samozřejmě ty Němci, když museli složit přísahu republice a mohli sloužit dál, museli se naučit česky. Podmínkou samozřejmě služby u Československé finanční stráže bylo to, že musel ten financ umět státní řeč, to znamená češtinu nebo slovenštinu. Bylo to obdoba z Rakouska, Uherska, když chtěli někdo do státní služby, tak v tom předlitavsku, v tom Rakousku musel mít německy. Když jste neuměl německy, tak jste nemohl být ve státní službě. V Československu zase se musel naučit česky. Takže Němci u finanční stráže byli. Jejich podíl se ale snižoval s tím, jak republika, jak šla ty leta, tak se snižoval, to je jasný. Těch důvodů bylo několik, jednak se Němci nechtěli učit česky často, nebo to brali jako nějakou křivdu, což já považuji za strašně smutný. Já si myslím, že Čechy měli být dvoujazyční a že tak, jak se Češi učili německy, tak se Němci měli učit česky a neměla by ta být rivalita a to, že nechtěli, to pak skončilo tím odsunem a těma neblahýma událostma. Takže jedna věc, že se nechtěli učit česky, ale oni pak nebyli zájem třeba do toho sboru vstupovat. Hmm. Takže ten podíl Němců u finanční stráže se snižoval, ale byli a byli sloužili až do roku 1938. A bohužel je známa řada případů, kdy v roce 1938 za ty krize, kdy řada příslušníků finanční stráže německé národnosti buď dezertovala, v tom lepším případě dezertovala do Německa, nebo Maďaři do Maďarska, protože samozřejmě sloužili Maďaři, že jo, na Slovensku. V lepším případě dezertovali, v horším případě obrátili zbraně proti svým bývalým druhům a vedli útoky proti těm svým bývalým druhům, protože věděli, jak to chodí u nás, jak jsou desou rozmístění, tak jsou známé případy, vedli útoky zpátky proti ním. V té knížce to taky zmíněno, ta historie. My jsme zmínili, že za protektorátu byla finanční stráž zrušena. Jak to bylo po válce? Za protektorátu, když se vrátím k tomu protektorátu, já pak se rozkecám, nezastavím se, tak když vznik protektorát, tak v tom výnosu zřízení protektorátu, který byl vyhlášený 16. března, tuším, tak tam je jeden paragraf, který říká, že protektorát patří pod celní území říše. Tento článek toho dekretu o zřízení protektorátu nebyl naplněn a okupanti až do října 1940 drželi protektorát jako samostatné celní území, takže ta finanční stráž sloužila, nebo ta bývalá Československá stráž protektorátní sloužila dál na hranici protektorátu, byla odzbrojena, Němci nedůvěřovali, takže tady tu flintu, co vidíme, ty obráce, to je všechno sebrali. Ano. Měli pár pistolí, jinak chodili s klackem, takže to bylo takový s klackem po hranici. Ale okupanti to drželi proto, že přes protektorát prali peníze. Přes protektorát oni obchodovali se západníma zeměma a dostávali valuty. Aha. A v roce 1940 už ten přísun dotek, už se to neplatilo, tak tu protektorátní finanční stráž zrušili a ti financi přešli do jiných služeb, hodně šlo k četnictvu, hodně šlo k požární policii, do jiných oblastí ty finanční zprávy. No a na Slovensku, jižnímu slovenský stát, ta finanční stráž tam sloužila po celou dobu slovenského štátu. V roce 1945 se obnovila republika, tak finanční stráž byla znova obnovena no a fungovala vlastně až do 1. ledna 1949. Kdy komunisti začali slušovat s SNB, protože po válce finanční stráž vlastně byl jediný ozbrojený sbor, který komunisti neovládali. Komunisti ovládali armádu po válce, ovládali SNBáky, SNBáci vznikli sloučení policie a četnictva, nabrali tam mladý, nadějný kovaný komunisty do toho sboru, ovládali to. A finanční stráž byl sbor, který jednak byl relativně starý, protože za války byl zrušený, takže nepřijímali malí lidi, takže ten sbor byl relativně starší v tom věkovém průměru. Byli tam většinou lidi odchovaný Masarykovým československým tou demokracií. I když neříkám, že to nebyli komunisti, znal jsem mnoho jako komunistů mezi finanční stráží, ale ten sbor v principu nebyl komunistický a nebyl řízený, takže byl hodně trénem foku komunistům. No a jak mohli, v roce 48 únor, tak jak mohli, jak to zrušili, od 1. 1. 49,
přešla finanční stráž pod SNB a od leden až březen 49 docházelo slučování a od 1. dubna 49 vzniká pohraniční stráž Sboru národní bezpečnosti, kde prověření finanční strážci byli převedení k SNB, ti, co byli uznáni za vhodní, za vhodné, nebo ostatní byli vyhozeny, šli někam buď do výroby, do průmyslu nebo do jiných oborů státní správy. Já tě znám už ze studií, z vysoké školy, pamatuju si, že jsi měl rád bungry tenkrát, to ta láska pořád přetrvává? Ale jo, ale už není čas. Už není, tam jste spali v těch bunkrech, ne? Spali jsme, my jsme to hodně mapovali, ale to byla doba hodně předigitální dneska, když chce se vypadat na bungry, najde si aplikace, GPS prostě najde. My jsme měli mapy a seznamy a hledali jsme to podle oka a do map, do 25, tak jsme tuškou a pak tuží zakreslovali pozice a co to jmenuje, přes kompas, přes buzolu, no. Jsme odečítali azimuty střílem, to byla taková doba panková, to už je dávno. Teď na to moc času už nemám, ale přes ty bungry jsem se právě dostal k té finanční stráži, protože začal jsem těma bungrama, to mě strašně zajímalo. Byla to taková klukovská romantika. No. A pak mě čím dál tím víc začínali zajímat ty lidi, kteří v těch bungrech byli, ty vojáci. A přesto jsem se dostal třeba v Lužických horách, ty horní světlí na hranice a tam teďka jsem si Holubovi, to byl druhý autor, který tenkrát o tom psal, jich nebylo moc. Jsem si přečetl, že tam byla nějaká finanční stráž, vůbec jsem měl, co to je, že se tam střídalo, že se tam bojovalo a teď tam přijdu a žádná připomínka. Znal jsem pár lidí v Horní světli, kteří zabývali historii obce, nic o tom nevěděli. A mně to přišlo strašně líto. Yeah. Tak jsem se začal pídit, co to vlastně ta finanční stráž byla, co se tam vlastně dělo. No a za těch 20-25 let jsem se tak pídil, až tohle jsou výsledky. No. To jsou nádherný výsledky. Je to tvoje, myslím si, oblíbené, ne, období historie? Určitě. Máš z té doby nějakého hrdinu, jednoho oblíbeného? Já beru za hrdinu svýho dědu. Toho beru jako svůj velký vzor, jako svýho velkýho hrdinu. Ten hodně formoval můj jaksi náhled na svět a moje názory. A ten taky chtěl finanční stráži, co mi vyprávěl. A to mi říkal v době, když jsem ještě nevěděl, co to je. A doma ho zmlátili prej, že ho tam akorát zastřelili, že ho to nepustí. Takže se tam nedostal. Ale to je jen taková historka, co se doma i práví. Taková kontroverzní otázka, kdyby jsme se tenkrát bránili, jako když přišli nacisti, myslíš, že bychom se nějakým způsobem dokázali ubránit? Tuto otázku nemám rád. Nemáš? Nemám rád. Já jsem toho názoru, že jsme Mnichov přijímat neměli, ale jsem i toho názoru, že jsme to neměli tak nechat tak dojít tak daleko, aby to Mnichovu zašlo. Já nemyslím si, že politika republiky nebyla špatná, ale podle mě mohla být lepší, nebo mohla být trošku jiná. K tomu Mnichovu by došlo asi stejně, ale možná z jiných podmínek. Každopádně já osobně si myslím, že jsme se bránit měli a že jsme tu kapitulaci nebo tu mnichovskou zradu nebo diktát, nátlak přijímat neměli. Na druhou stranu upřímně říkám, to jsem Beneš, nechtěl bych být ten Beneš na tom hradě tenkrát, který to musel rozhodovat. To bych fakt nechtěl, protože to nebylo jednoduché rozhodnutí, dneska je za to kritizované, ale já jsem přesvědčený o tom, že kdyby tenkrát to rozhodl obráceně a my jsme bojovali, tak jsme tady možná nebyli spolu. Tak dneska by ho za to stejně kritizovali. On to rozhodnutí neměl jednoduchý a já ho za to, jak se rozhodl, nekritizuju, on věděl, co dělá. Já jsem přesvědčený, že by se to mělo udělat jinak, ale to neznamená, že by to tak udělal. Abych to prostě nechtěl rozhodovat, protože to rozhodnutí byly dvě volby a obě byly katastrofické. Pojďme ještě v krátkosti, na závěr si tady přivnes dvě čepice. Seznam nás s nimi. Tak protože tohle, ty sbíráš uniformy, nevím, čepice. Nevím, kde je kamera, aby to bylo. Tady třeba, tady třeba. Tak tohle je Čáka předlitavský finanční stráže před rokem 1907. Typický pro finanční stráž je tato zelená barva. Ano. To byla typická jaksi egalizační barva. Tohle to pak je Beranice, takzvaná papacha, to je zimní zase čepice z období 30. let a ještě po válce se nosila. Tak vidíte zelenou. Tohleto Čáko v tom roce 1907, nebo tohleto pochází z přelomu století, myslím teda z přelomu 19. století, a v té době už to byla slavnostní čepice, jo? Do služby se nosila ta černá kape, taková ta černá čepice, známe ze Švejka třeba, čepice. To byla slavnostní čepice a to jak si ta barva, která charakterizovala tu finanční stráž, je zelená, to udávala i hodnost. Tady ty dva zelený prýmky s tím stříbrným, to je hodnost respicem, vrchní respicem, to jsou nejvyšší hodnosti mužstva. I ten pompon je zelený.
tohle to byla strašně nenáviděná část toho stejného kroje. Finanční stráž jak byla ve všem poslední, měli starou výzbroj a vždycky se jim dávalo to poslední, co třeba už bylo jinde vysloužili. Tak i ty stejnokroje jich strašně zastarávali. Ten poslední stejnokrojový předpis pro finanční stráž vyšel v roce 1858 a pak až roku 1927 se vlastně nezměnil. Měnili se střední, měnil se móda a ten předpis byl stejný, takže tohle to měli 50 let na čepici. Ke konci už se jim lidi za to posmívali, říkalo se tomu lampenpucer, což je orobinec, česky to jsou ty doutníky, takový těch hrábosí. Ty to nenáviděli, nesnášeli, nosili to do roku 1907, pak tam přišel ten kulatý, takový ten kulatý, ta rozetka s tím orličkem. Ale vrátím se zpátky ty zelené barvě, to je typická barva stejnokroje finanční stráže, nebo ta eglezační to měli na límcích, na výložkách, na manžetách. A ta zelená barva, my to pamatujeme celníky ještě za socialismu, ty měli taky zelené výložky. Jo. A je to proto, že zelená byla barva ministerstva financí. Já nevím, kolik mu máme času, jestli ještě můžu povídat. Povídaj klidně. Já můžu povídat dlouho. A za Rakouska, Uherska, nebo za monarchie, protože Rakousko se musím později, tak za Uherské monarchie byla velká móda stejnokrojů. No. Prakticky všichni profesoři nosili stejnokroje s kordama a tak dále. A od první poloviny 19. století, první předpis byl 1814, vycházely předpisy pro ty státní úředníky. A střihově ty stejnokroje byly stejný střih, barva byla stejná. A právě se to lišilo tou egalizační barvou, to znamená barvou těch výložek, toho obšití, těch manžet a tak dále, to je tady ta zelená barva i na čepicích. A každý ministerstvo mělo svoji barvu, ano. A tak se poznalo, jestli ten úředník, který před váma stojí, tak jste poznali, jestli to je z ranku ministerstva financí, protože měl zelený manžety, zelený výrožky, nebo třeba ministerstvo obchodu, protože měl oranžový. A ta barva, ta zelená, zanikla Rakousko a ta barva zůstala. Celníci, finanční stráž, protože patřili do ministerstva financí, byli za republiky zelený. Celníci byli za socialismu zelený, měli zelený výrožky. Stejně tak, pamatujeme, poštu byla oranžová. Dneska je žlutá, teda pamatujeme oranžové schránky, pošta měla oranžovou barvu. Protože Rakousko-Horská, nebo za monarchie obecně, pošta patřila do ministerstva obchodu a to měli oranžovou barvu. Tak se to takhle neslo. Je takhle. A bohužel, četní, nebo SMBáci byli červený čepice, červený rameníky. Ale už četníci, policajti za republiky byli červený. Za monarchie byli červený. Jo, to nebyla barva komunistická, to se všechno takhle vidělo. A bohužel, potom v roce 90. My jsme museli všechno změnit, všechno, co bylo špatně, všechno se muselo předělávat a rozhodovali noví, chytrý, kteří byli strašně chytrý, všechno chtěli měnit, ale nic nevěděli, tak tyhle ty tradice, které se táhly třeba víc jak 100 let, byly zrušeny. A to je taky věc, kterou třeba na přednáškách říkám, má úspěch. Do dneška existuje jeden jediný stejnokrojovaný uniformovaný sbor, který si tu svoji barvu bez přestávky udržel od roku 1814 až do dneška. Jenom jeden jediný. Asi či ne. Vězeňská stráž, nebo jak se to teďka bachaři, nevím, jak se to jmenuje, správa stráž, nevím, jak se to teďka oficiálně jmenuje, ty jsou fialový, když potkáte, vězeňský autobus má fialový pruhy. Jo. A ministerstvo spravedlnosti za monarchie mělo fialovou barvu, že fialová barva spravedlnosti už někdy ze starověku. Že jo. Takže bachaři, když to řeknu obecně, byli fialoví. Od první poloviny 19. století, přes ty všechny zvraty, co tady tu zemi potkali, až do dneška jsou fialoví. A tu tradici se udrželi. Mně se to líbí, že dneska, jo, že vlastně oni jsou fialoví prakticky 200 let. No. Ta tradice tam furt je. Ty policajti se k tomu třeba racej, dneska ty nový stejnokroje mají to obšití, to čeru se tu racej. Ty celníci třeba bohužel ne, ale je to taková tradice, málo kdo to ví, ale ty barvy nebyly samoučelný a vznikly před 200 lety a dlouho se držely. Vypravíš poutavě, ale necháme si něco i na potom, teda na potom. Tady si to přečtěte. Tady si to přečtěte. Všechno to tam je, včetně těch barev. Všechno to tam je. Finanční stráž ve fotografii. Teď se tato knížka prodává ve s knížkou Mobilizace taky. Ano, je to výhodná koupě. Je to výhodná koupě, ale což je dobrý dárek třeba k Vánocům. Určitě, toho, kdo to... určitě. Ale musím ještě říct, že budeš vypravit poutavě i tady v Mostě ve studiu 3. A já jsem zapomněl to datum teď. To datum se velice dobře pamatuje. Je to 12.12. v 17 hodin. 12. prosince v 17 hodin je to pondělí. Tady na sále. No tady, já jsem tady nikdy nebyl, tak tady někde na sále. Na sále ve studiu 3, 12.12. Jarda Beneš z Československé obce Legionářské a to téma bude finanční stráž. Přijďte si to poslechnout, jsem schopen o tom vyprávět hodně dlouho a většinou lidi na mých přednáškách neusínají. No tak, to se budeme těšit. Díky za rozhovor. Taky moc děkuju, zas někdy. V Ponte Report dneska Jaroslav Beneš.